když je nemocniční ošetřovatel. Co mě to poslali, to není přece bahno. Omylem považován za primáře. Když přišel pan primář z nemocnice svatého Jakuba, tak se mu ve všem vyhovil. Způsobí to opravdový rozruch. Tak láska, kde tady stěžovací oddělení? To my nemáme. Dejte si pozor. Někde za mnou, ne? Ne, ale před vámi. Nenapodobitelný Vlasta Burian. Tak oni všichni myslí, že já jsem vy a vy jste já. Je. Ve skvělé komedii. Tak pane kolego, dáme si něco pro zahrát. Co si dáváte na noc? Já si dávám rolety dolů. U pokladny stál. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.